proti soupeři, který ještě nebodoval v této sezóně, věděli jsme, že budou chtít to změnit a hrál se na těžkém teréně, takže jsme počítali, že bude velice těžký zápas, což se ukázalo, bylo to plný bojovnosti osobních soubojů, nebyl na úkor fotbalovosti trošičku, samozřejmě přispěl k tomu i ten terén. Vstřelili jsme, byli jsme v gol šťastnější než soupeř a myslím si, že jsme i zaslouženě, měli jsme asi víc šancí v tomhle utkání, takže myslím si, že jsme i zaslouženě vyhráli. Já si myslím, že jsme dneska odehráli kvalitní zápas a se snahou prostě zlomit ty předešlý tři porážky, ale bohužel jsme si vybrali jakou slabší chvilku, druhý poločas mezi 65. a 75. minutou, kdy nás soupeř za to potrestal po standardní situaci, kdy jsme absolutně zapomněli na volný tři hráče a soupeř to proměnil tu gólovku a bohužel ani ze závěrečného tlaku jsme nebyli schopni aspoň vyrovnat. Těžký soupeř, těžký terén a 3 body doma, takže jsme rádi a chtěli bychom navázat na vítěznou vlnu a pokračovat tady v tom. Mančaft na to máme dobrý a chtěli bychom v tom také pokračovat. No. Když se štěstím 1-0, ale počítá se to. Tak já si myslím, že to zápas byl na remízu, že prostě jsme neměli prohrát, jako hráli jsme na náhodu, na breaky, ale soupeř měl 1-2 šance a prostě nemůžeme prostě dělat chyby, prostě žákovské chyby, že tam necháme na zadní přidohu 3 hráče a tohle se prostě nesmí stávat. Když nebudeme dělat prostě taktický pokyny, který nám dá trenér, tak prostě nemůžeme vyhrávat, no, musíme se semknout a pak dát do toho všechno. No. No, samozřejmě, no, chtěli něco změnit, byla tam změna na místě trenéra, určitě chtěli se chytit a zkusit vyhrát a bohužel jsme, nebo boudík jsme vstřelili 1 branku navíc a tím jsme ten zápas vítězili. Tak já si myslím, že obrat tam určitě je, trenér Hruška, výborný trenér, se zkušenostma, ale prostě ty kluci už prostě jsem nechodil na ty tréninky, trénovali jsme ve 3, ve 4 a to mělo cenu a vypadaly ty zápasy. No a myslím, že i s příchodem pana Stuchlíka, prostě ty jsme se na těch tréninkách scházeli v 15 lidech, takže si myslím, že tam ten posun je a myslím si, že v těch zápasech to určitě přijde. Ona ta změna nebyla úplně tak zásadní, víceméně to převzal člověk, který tady se Zdeňkem Hruškou dělal, takže nebral jsem to nějak v potaz. Věděli jsme, to bude nepříjemný, těžký zápas a to se ukázalo. Naštěstí, jak říkám znova, zvládli jsme ho dobře, vítězně a v pořádku. Ta situace kritická si myslím, že už po podzimu a bohužel teď samozřejmě už je kritická. Bohužel jeden zápas jsme nezvládli na Čavce, kde se hrálo na malém hřišti, kde nás soupeř, když jsme byli lepší, ukopal, takže jinak výsledky zatím v pořádku, 3 vítězství, 1 prohra, docela spokojenost. Problém bych teď viděl s tím, že prostě se s tím, co máme za kádr mužstva a sílu dopředu, tak chybí se prosadit v koncovce a samozřejmě jsme vždycky potrestaní za nějakou naši chybu a tím nejsme schopni ani zlomit ten zápas, aby jsme konečně vyhráli. Chtěl by to dohrát do 3. místa. Myslím si, že na to tenhle tým má a uvidíme, jak to bude na herně. Z toho ven můžeme jenom sami, aby kluci prostě víc pracovali, jsme na tréninkách, ve větším počtu se scházeli a věřím tomu, že už snad příští kolo to prolomíme a začneme vyhrávat. Musíme prostě zvednout hlavy, no, nesmíme mít hlavy dole, prostě musíme se semknout, prostě nemůžeme prostě se zaobírat tím, co prostě bylo, musíme prostě od zápasu a musíme se do toho dávat všechno a hlavně musíme doplňovat ty taktické pokyny, pak nemůžeme vyhrávat nikdy. Jdeme od zápasu k zápasu, chceme vyhrávat a doufám, že se to bude dařit. No, tak ta kvalita je dost kolísavá, když třeba vemu minulý týden Hájek, kde teda hrálo většina lidí z Bčka údajně, tak ta kvalita byla špatná, jinak některý ty manšafty nahoře hrajou velice dobrý solidní fotbal a myslím si, že ta úroveň je, ale není to tak vyrovnaný jako třeba v té 3. lize nebo v divizi, kde ty soupeři jsou vyrovnanější. No, tady myslím si, že tady bude pár týmů, který budou trošku propadávat. No.